Doink. Gulp. Tak dámy a pánové, já vás tady s opět svým Turokem vítám u mého pokračování na Let's Play Turok. Budeme hrát původního remaster jedničku. A už jsme zvládli první, druhý a dokonce i třetí jungle. A dneska nás, dámy a pánové, bude čekat čtvrté kolo. A to by měly být asi zřejmě ruiny. Tak já vás tady opět, dámy a pánové, vítám v naší Galiáně, naší ztracené zemi. A jo, tamhle dvojka, trojka, je pohřešované město a my bychom rádi čtyřku, level 4, The Ruins. Ano, máme všechny čtyři klíče, budu je aktivovat, dámy a pánové, radši postupně, aby jsme se v tom nestráceli, který kruh je co, i když je to popsaný. Ty ostatní zatím nebudu aktivovat, nějaký klíče u sebe máme, mapa. Podíváme se keys. Tak celkově, dámy a pánové, máme, to nevím, co je tohle. Jinak máme všech 6 klíčů, 3 klíče, 3 klíče, to máme všechny. A nějaký máme asi u sebe taky, ale ještě jsem je neaktivoval. Jinak teda budeme pokračovat dneska tím čtyřku, což jsou ruiny, které na ně podívat. Snad dostaneme zase nějaký nový pěkný vybavení, anebo možná potkáme i nějaký zajímavý dinosaury. Koukám, aspoň munici nějakou máme, to je fajn. Jo, díky. Jako jo, tu rok by se to asi dal. Ale já se to prvně projdu tady. Vypadá, dáme a panu, nějaký piece, nějakou část zbraně, se k ní nějak možná dostanu. Doufám, že se k ní nějak dostanu. Stegosaurus, dáme a pan, ale to není. To není, to je nějaký pliscin něco. Buďte hodný zvířátka, buďte na strejdu to, tal se ta hodný. Já jsem se musel líp sednout, bezvadný. Ne, opět se mi vždycky utekla. Tě odpálil, kámo, kam si letěl? Ano, máme tady nějaký challenge, zkusíme. Vždycky se vrátíme tam, na to místo, ze kterého jsme tam jakoby zešli. Že je úplně jedno, co tady budeme dělat a kam až dojdeme. To je fajn, jsou 10. Stíhá, 10. Zase jsme života, no pane, na týden jsme z topku. To si děláš srandu, že jo. Já to hajzlíku projdu. A konec padnu na konec. A úplně se to tady s náma zlé. To prdele. Moje lidé jde tak divně, ale to je. Extra. Dále mi to stovku. Je to jsem jako pětlivé asi. Nevadí. Teď jsme se vrátili. Je tady zase zbrdeček.
A má kámoše. Padám. Pocem, ty plazivko jedná. Nemáš rád se ne, dobře. Musíme to po sovětsku. Jasný, kámo, plně si věřím. Bylo by se dalo sejít. To mi nelíbí, ale je to fakt velký. Máme explozivé. Pak to palec. Let's boy. Chtěl moc, viď. Kde malé? Prostě nemám. Měj se. Hodnej kluk. To, ty jsme za to stál teda, hele. No, otevřeli jsme bránu. Ty mapy jsou fakt kouzelně malinkatý, dámy a pánové. Holy shit, tohle nějaký zase pís. Nejsem si jistý, dámy a pánové, oficiálně si nejsem úplně jistý, ale myslím, že ve trojce žádnej pís nebyl, nebo jsem se aspoň úplně nevšiml, že bych něco zebral. Tak nějak dokonce jsem měl úplně problém zebrat i poslední dva klíče. Druhý, to je jiný. Kámo, už jsem se něco naskákal, Mario. Hop. To je poslední kolo včera, nebo trojka. Ancient City. To bylo moc krásný město. Ten konec byl jako úplně uchvatný. Já nevím, ani kam skáču. Do prdala. Ale je to tady moc, kamo, já vůbec nevidím. Dobře, něco jsme vyčistili, dáma pane, dokud tam vidíme, jak se na to podíváme. Vzadu napravo je zbylo jenom to a jinak jsou tam ty. Myslím, že jsem to asi udělal úplně krásně. Co tu projít? Jinak ano, teď v tom snu nebo v tom portálu bych umřít neměl, nebo aspoň ne, tím pádem do toho elektrický vody nějaký. Skáču trošku na hovno. Že tamhle by to mělo alright. A to je lepší. Tady čeknu se. Tady.
to moc krásná lahoda, dámy a pánové. Je to úplně nice, takhle se ráno protáhnout. Takže musíme to být zpátky, že jo, ty moc nás. Se netrefem, budu zavolat. Ne, pohodě, prošel jsem to. Tam zbyla akorát ta mimozemská munice a možná šípe tamhle. A jedno. A tady to už není. Už se nám to řeší, jedna strana se nám řeší. My se půjdeme podívat si dál rovnou. Ani nevěřil. Right man, teď to vypadá jako víc jako live, tak půjdeme tudy. Ne, tady je pan Bobr. Říkám, do ksichtu musíš upadnout, kámo. Ano, teleport, tak toho teleportu se absolutně nikdo nebude všímat. Sponé teď. Já vím, že je to za mnou. Tak, uděláme si menší přehled. Pane kakáčko, dobře, assault rifle. Totož. Moc užitečná zbraň. Když nemůžu. Bych se rád dostal na tu kuňku tam, aby to bílý čtvereček. Asi ne hned. Ne tudy, ne takhle. A tam víš jo. Dobře, tak se pojďme podívat, pojďme se dolů. Moj nohu na pokoji, kámo! A není k jídlu! Je vlastně. Kámo, hned se ti budu věnovat, ale ještě tady mám práce. Jsem lízda, ale jsem asi těžko. Tamhle je dobře nějaký moc pěkný kůň. Počkej, my bychom měli už mít i nějaký plazmík. Tady kamaráda. Pak taky vyzkoušíme.
chladný, máme desku. Prostě nedá spát. Takhle projdu. Ale já umím projít. To na mě vysoký. Oh shit. Dobré, našli jsme Achillovu patu. Bezvadný. Tady další portál. Kámo, portál. Tak ho tesnem. Tohle nebylo vtip. Aha, to je dobrý, to je dobrý. Alright, alright. Quick, no, anything. Dobře, ano. Dobře, ne, ok. Tak, jsme zmáčkli tohle a teď se to změnilo. Jsme zmáčkli tohle a teď jsme zmáčkli tohle. Já očekuju. Absolutně se mi nelíbí, že jde tak rychle. Musí být čudrák a ten musí být malilinkatej. Tak malilinkatej, jak jsem já, jako Turoček malilinkatej. Nebo to měla být asi nějaká kombinace její právě s vodál. To netuším. To zajalo. Tak jako je tam Livest, je tam velký Livest, Vesta a Minigun. Tak Minigun jakoby máme, jsou jakoby náboje. Náboje, Vesta a Live, no. Třeba se to ještě dá zpravit za chvíli. Ale nemůžu zjistit, jak se k tomu dostat. Jo, kdyby zjistil, který z nich je menší, tak se na ní dá vyskočit a tam, kdybych se nějak poradil, dívce, ale takhle netuším, jak se na to dá jako vyjít, to netuším. Ale vždycky nejmenší. Nevím. Uvidíme to za chvilku. Tady je pan zlej. Se něco moc nepěkně třepe. Kámo, jsem úplnej dement, ne asi. Nevím, já panu, asi to sejmu. Dáme ruiny, ano, přesně tak, díky moc, kámo. A Genonimo! Ty hodný kluk. Ve štěstí právě skončil.
že za chvilku nebudu muset udělat jump nebo něco, mě pak jenom chodím dopředu. Vedeš mě celkem zajímavě. Že, kam až dojdem, kámo? Aha, chápu, tak nějak asi už mi to došlo. Tam, že to bude fungovat. Shit. A nedáme, pánové, našli jsme. Jo. Můžu se zase jomnout, už to vidím. Nedáme, pánové, našli jsme asi zřejmě bazooku. Tak typnu. Máme bazooku. Kovacka teda už je dobře. A já nevím, jestli jsem na ten slup neměl skočit. Tyba. Já jsem na něj nebo mě to aspoň nepustilo. Aby. Zkusím to dáme panu, já se projít ještě jednou, možná ten skok, protože... Zkusím skočit přímo na sloup a jestli se něco nestane. Myslím, že se mi... Ještě jednou lépe. Nespavnuj se, kámo, vidím tě. Se nestalo, nevadí. Chápu, co, skočím šipku. Dámy a pane, já se musím omluvit, ale budu se muset odskočit. Prosím, omluvte mě, já se skvám lépe bezpečnější místo. Dejte mi prostě vteřinku, hned budeme pokračovat. Dámy a pánové, já jsem zpátky a můžeme se podívat dál, co tu najdeme v naší ztracené zemi. Protože to nebudou nějaký dinosauři. Tohle teda netuším zatím. Bude asi nějaká odměna, doufám, že to bude odměna. Tak to bude zasraně čtyřka daleka. Jeď Soniku, jeď Soniku.
Máš malinký úžasný nožičky, mazej. Dáváš, to si dáváš, vejku, není problém, poupa seš tam. Ježišmarja, my stojíme někde jinde. Ano, máme ultra heal, máme 200 padel. Sejdi kámo, jako schody, jenom trošku větší. Už není, nevadí. Aby nám pánové jak moc zebrali, aspoň levé, paráda. Tak, a tady byl taky portál, ale jako vedl tady ten. Tohle dává co? Aha, to dává vestu. Dobře, kámo, jdem na vestu. Piči. Princip schodu. To trošku málo, ne? Tech Armor, dámy a panové, máme 250 lives a k tomu 25 vestů, to je maximum 25. To je moc hezký. A tohle ještě tu byl někde nějaký, sám si všim, že ano. Tak moment, moment, dostane zase nějaký špatný. Saving, máme 2 z 3 Bruins a 9 Leves. Nemám problém kámo s tím. Žolu. Jsme rádi toto. A je nacvičený skalpa. Projdeme tu krásnou bránu tamhle s nápisem Cheat Point, tak ještě se podívám třetí tady byl. Byl to ten. Tady není nic. Tak tady pan teleport není. Tak se podíváme do té krásné brány. Doufám, že tam nebude medvěd. Tady se někdo ze mě opravdu rádi a srandu a nesnáším teleporty. Pan velký. Pan velký Jaffa to schytal. Energie full, dobře kámo, no tak já ti budu věřit a půjde do toho prvního. Oh shit, to se nasral. Vestu, ty zmrde malej, teď mě nasral, vole. Dobře, pravej. Což pak jdeme, viď kámo asi. Tohle není moc pěkná hra kámo, že já jsem si nepřečet nějaký guide, nebo nepodíval na Google. Tohle mi začíná celkem silně jahodovat. Au, au, au. Nedám tu vestu zadarmo, ale kámo, prostě ne. Kde máme 3 z 6. Tenhle jsem udělal, že jo? Svané, ne, je to dneska bez svané. Totiž. Kámo, až se s ním kerej, to je, jak ty ostatní normálně odpálej.
Tak se vsadím, že to budou všechny. Těší tento. Dámy a pánové, právě mě něco osvítilo a je mi naprosto krásný. Aha, tak už ne. Pozor, tohle vede někam do zkoušky. Jen tak si prostě zmášnu to tlačit, to by bylo dneska dobře. Tak. Jsme zpátky na té pyramidě, já jsem to všechno prošel, máme jak život 250, taký armor. A já se můžu vykašlat za ty ostatní. Víme teda, že nic to nefunguje, tady ten vede někam a tenhle vede. Doprkal. Dobře. Tak, my se podíváme, kam vede ten nahoře. Je možný, že jsem to asi vykoumal. O, dobře, explozi les. Blik. Je to absolutně jasný. Absolutně jasný. Dobře, 3, 5, 3, to něco znamená asi. Dobrý, máme celý život, máme celou vestu, máme všechno full complete, dáme a pane, to maso. Tak se mi to líbí. Lock and load it. Tak. Tady teda máme absolutně všechno. Já se úplně zase nějaká dáme pane katastrofa, já to dojdu ještě jednou boži. Jsi poreč. Ano, děkujem. Výchozí je tento. To jsem se netrefil, tam pak jsem měl. Lives máme všechny. Jako případ je tady, tak aspoň pade. Hádám, aspoň pade tady. Secret area discovered. Ještě neuložím, protože vím kam jdu a tak dále, ale já mám pocit, že na mapě ještě na začátku úplně jsem nevyšel jednu cestu. Takže se k ní budu moct ještě nějakým způsobem dostat k té cestě. A určitě mě to nebaví určitě. Ale...
se směje naposled. Má dlouhý vedení. Já mám 52, já jsem šťastný. Že to asi někam vede prej teda. Ta skákačka, to bylo tak trapně jednoduchý. Cheatun Locket, Infinitive Levels. Ano, dámy a pánové, máme 9 a máme, nevím, proč to nešlo předtím, protože jsem se musel zabít tam na tom, abych mohl doplňovat, abych to vyzbíral aspoň minulý kolo. Ale právě mi to řekl, že se mohu odemčít i nekonečno životu a tak dále, díky nechceme, kámo. Se nezeberu. Ty vole! Já jsem prosím, kam jdu, nebo co z toho budu mít. Beru to tak, že prostě jdu na druhou stranu a některý jsou malý, některý jsou velký, to je celý. Já nejdem jenom na druhou stranu, dobře, jdem na druhou stranu. Aha, zmrdě. Pomrde tě. Mám víc, mám. Mě doplnilo kilo, jenom doplnilo kilo. A chápem. To je zase maximálně vtipný na teď, ne? Dobře, dobře. Pane, vrátili jsme se. Teda do hajzlu, tak jsme ještě nebyli. Byl nějaký šáša dole ještě, tak jestli jsem si úplně všiml. Dáme pane tamhle. Tady už jsme byli, tady už jsme byli. To je právě vončo, to je právě vončo. My jsme prošli tohle, tohle a... Tady byl někde začátek úplně, přesně ono, když jsme tam přišli. Zlej jako jo, když chceš tohle. Že tak bojí zlej, no nevadí, já budu jindy. A to bude chytřejší. To nemůžu sbírat. Mě. Já vím, kde jsem. Cheat point, počkej, my jsme prošli cheat point, kam? Sorry lidi, ať je to zkušená dá. Jú, portál. Dělej, nebo ti pomůžu. Neříkej, který má málo životu. Jsem to všechno obskákal. Máme právě 8 životů a já jsem chtěl zebrat tohle. Do té vodníka jako koje s vodou se asi nevrátím. Tak.
Blit, extra life, máme 9, dobrý, můžeme sbírat. Tak, potom videa bych já to vyčistil všechno, pokud to půjde a tak dále. Hasary lidi. Já nemůžu ještě, nebo nechci tam ani jít. Už ten barák se mi nelíbí. To se tu trošku zamotá, dámy a pane, mi tady nesedí jedna cesta. Podle mě od tadyhle jsem přišel teda tím pádem, jediný možný místo od toho, co přišel teď. No jistě. To nedá, moc vědavé. Kdyby tady Turok Talset měl umřít, si začne tady. Moc vědavé. Tím odejdu ven, ale my jsme, dámy a pane, to teďka zebrali jediný klíč ze čtyřky. Tak nějak jsme se hezky prošli a tam ho nepůjdu, já se snažím kouzelnický číslo. A to zaplatíš těch mizáků. Dobře, dáme pane, jdem se podívat do domu slasti. Je na slouží stráž. Nějaký muzeum. Dobrý trooper, dáme pane. Hustý, neustokrito přísnej. Jak gun v ruce, má dvě guny v ruce. Tady je pan Dominator. Až pan Hulks. S ním mazivec. Velociraptor. Jo, on je ohnutý. A to je tady ten Magic Man. Docich tu úplně se nevidím. Tady v tom muzeu teda moc není. Jo, klasický kostevec, pan Šáša. Jak tady jsem teda nic nevymyslel. Ne, ještě jo. Nejsme. Všichni najednou. Ještě, že jste po jedničkách. Že jste po jedničkách. Bez randa. Kuchu to ne. Chci zabít tohle. Čo ty vydržíš z metu? Ukáž, co umíš ty vole. Epane AIN. Je úplně co? Pozor, nějaký agresivní mimozemšťan. Tak, získali jsme privátní přístup k modrý vodě, zelený vodě. Blik. Co mi to jenom nelíbí, protože nikam cestuju. Brouci, klendatů, máme tady problém. Dobrý, furt nemají 2 metry, tak je to dobrý s broukama. Se pá.
ty jo, hajzle. To je dobře. Jako hodička. Kámo, nedělej si ze mě srandu, že ne? Jsem tohle jenom tak jako, jenom tak jako, že prostě se děkuju, nazdar. Mě správným směrem. A občas se vyplatí tam něco nechat. Dobře. Padeska. Už po mně někdo něco střílí. Ale myslíš vážně. Dobře. Tak je to, dámy a pánové, je to granátomet. Počká, čemu jsou mi ty granáty, já jsem hodně dobře. To bude stěž, ten byl nějaký malej. Našli jsme pět našich zájmů. To malý trouhelníček. Just like level. Získali jsme klíč, zbývají dva v tomto levelu. Kámo, to jsme to teda zase prošli za hodinu, víš, asi. Dva kej, dobře. Tak dáme pane, tak tohle fakt netuším. Mapu areu a to jsme prošli úplně komplet, absolutně komplet teďko. Vím, že můžu tady ještě něco. Nerad bych přitom hebnul, ale to se vezmu. No jistě ho čeká, půjdeme tady schválně prknout. Máme cestu taky, ale co tě ne odsad. Takže že mi to tam spíš teleportuje než to. Že to je fakt zasraní to dali. Moc daleko. Tu nemám save, že ne? Tak to rypneme na tvrdo. What the hell you mean, man? Yes! Kurva drát, já jsem fakt letající muž. Kámo, uč mi. Tak armor 25 dobí. Tak ještě jednou tohle. Ne, jinak mám dobře. Kámo, jsi nějaký průlet, ne? Hlavní nejseš. Majna Gun máme 273, 142, to už je lepší. Tak teď mi kámo řekni, jak se odsadle dostanu. Klop to, kámo, hned pak máte zálohu. Nic. No čekáme, jestli přijde jako portál, jestli bude ještě jiný. Asi to nemá cenu, že nám. Jenonimo! A už je, jednou. Dvakrát, třikrát, kámo, nasrat. Tohle tu roku psu absolutně kouzelné, jako. Kámo, tady jsem tam to, jo, tam to vlastně víc nebylo, že jo. Jo,
prdele. Ano, dámy a pánové, právě hrajeme Wolfensteina. Dokonce 3D, prý je to fakt původní 3D. Tak tak, kámo, sedu na tebe. A je tam dva livest. Dámy a pánové, zde z těchto končin vede jenom jediný portál a ten je přede mnou. Takže já si na něj jdu líst. Blake. Dámy a pánové, našli jsme. Začíná to být trošku smutné, protože když tam lezu, tak pak nevím. Támhle jsem se absolutně nedostal. Ještě jsem to neprošel tady. To tam neskočím, ale kámo. Dolu jo, jsem chtěl a nechtěl jsem hopem teda, ale se tu nic... Se tu nic nebude, myslím tak jako... Jinak žádnej piece of ničeho. Kámo, tady to víc není prostě, chápe? Chodit prostě nemusím. Ta mapa je krásná, ale je moc velká. Stejně není moc vidět. Teleport. Hráči, okej. No jistě, prdka. To jdeme od nikatinu. No, doufám, ať ti to neupadneš, ty zbraně. Tak, tamhle něco je, asi. Má díru přesně. Ticho. Ne! Ty retardo! Retardér jeden. Absolutně se na něj nebudu zlobit. Ne teď. Normal Livers. Stanem toho víc než jenom Livers. Se epicky posral, ne, ty debile. What the fuck you want, man? Ne, nic není, absolutně. Ani nahoru, ani dolů. Shit, fuck man. Dobrý. Tohle půjde po dobrý. A jdeme dál. To se mi z toho svírají trpůlky, dámy a pánové, právě teď. To nechceš málo zase, že ne? Ty fakt bys tamhle mohl skočit.
Hajdla. No, cejda, absolutně ne, tamhle taky ne. Takhle je to daleko. Pane, absolutně, ale absolutně bez zjištění. Jsem všichni debel. Zadu. Ty vole! Tohle je trošku naprd. Ano, dámy a pánové, máme bagl s municí. Lej, hajzlo, zlej. No, to by si moc rád věděl, tam skočím, že jo, zmrkne. Tak, ale já bych si moc rád ještě skočil semka. Čo? To je retardé, tohle. Tady. To tak nízko, že to ani nevidím. Nemáme, nebo jako máme, máme, nemáme, máme, chápeme se, ne? Ve zvláště finále. Kamo, nechceš toho zrovna málo tady. Asi skočíme i semka dozadu. A mě to bude stát ještě jeden livéz. Tak semka už nic, jo, a ty chceš ho skočit. Tohle je bazooka. Tohle je brána s... Dobře, 200 livéz. Ten konec, co? Z toho mám prostě větší strach, no to vypadá, že je prostě vysoko. Tak dám, pane, ještě si neberem nějakou munici do
do granátometu. Co mě nemusím zastavovat, no. Ty vole. Okay. Suicide. Jako doskočil bych to asi, ale nechtělo se mi skákat Matrix do jako za roh. Jsme to tady vybrali, dáme pane, zase úplně všechno. Největší puntičkáři. No, půjme dál. Je to tu zrádný teda, jako. Nikam dál jít nemůžu, jo. Tady tak jako kdyby asi náhodou jsem spát, jako, aby to tam. Že skyně tam není. Jo, pode mnou skyně není, že bych to a skočil tam. To bohužel. Další portal. Velká brána, no, tak je to jasný, ano. Dámy a pánové, našli jsme další část Chrono Creeperů. Podle mě je to další část, je to Piece of Pie. Bajné zbraně. Jak se jmenuje? Scream Pager, nebo já. Gosh. Ne, tak je to level key. Zajímavý. One gate of in on this level. Kámo, kde je? Kámo, kde je? Nevím, nevím, nemám pár. Absolutně nevím a nemám pár. Nikam nemůžu dolů, tak ne. Tak dámy a pánové, tady jsme skončili ve čtvrtým levelu, protože tady zde titán absolutně, ale absolutně netuší, kam by mohl ještě jít. Ještě se stát tamhle. To jako ne. Nám zbývá tady cesta proskoumat, se podíváme sem, co tu je lahodného. Víceméně nešťastný. Tak to dáme, pane, absolutně netuším, kam bych dál ještě mohl jít. Čekaj, se to neprošli takhle. Aha, tak to absolutně jenom. Já jsem přišel na začátku, já jsem to takhle. Tady jsem se rozhodil, dál neskočím. Kurpat mě, pomůže. To nemá rádo. Vypadá, jak jsme vzali. Podle mě jako tady jsem to zase prošel celý a nikde nic jsem nevzal. Jako jediný. Jsem tady. Akorát ten portál. Já jsem třeba nebyl absolutně tamhle dole asi. Tady ještě portál, do kterého jsem nevléz. Ano, přesně tak, semka jsem nevléz.
zajdeme tam. Se hned podívám. Jenom ještě bych se rád prošel tudy. Kurva drá. Tady. A tím se nám to krásně uzavírá. Takže tak je to absolutně jasný. Nic tu není. Se utopí nebo? Myslím, že jsem ho trefal, jako střel jsem ho, ale jestli se utopí, to nevím. Ale jako ještěrka by asi uměl plavat mohl. OK. A on nedělej mi to. No, plavé. Tak dámy a pánové, se musím omluvit, dejte mi prostě vteřinku, já se hned vrátím, nebudeme pokračovat. Tak dopak mi to tady loupe perníček, dopak mě to tady otravuje, vezdíku. Tak, máme tady dvě cesty, můžeme se zjistit, která kam bude. Dobrá, já ti budu věřit, kámo, půjdu do druhé místnosti. Headboy.
Draka. A munice mi zatím mrzí. A pistolí tak dobrý. Vypadá nebezpečně, kámo. Bylo moc není. Bagel, ano. Nevadí. Budu to zkoušet. Malem vyhapnul ven. Kámo, ty bys mě chtěl vyhodit z radu, jo? To v tebe není moc hezký. To se chováte k každý návštěvě. Ne, tam nejdu. Přeci tam jsou. Dobře. Zavej to, kámo, drž si to. Přeci. Že jsem čekal. Ty vole, nebo já jsem úplně Matrix. To je dva klipa, dáme pane druhý klíč. Level 6 key. Alcase on this level phone, bezvadný, tak to už byl ten druhej bezvadný. To nemám trošku páru. Úplně jedno, kolik máme klíčů, právě jsme z Gably. Ale Talos nás lídá. No, přesně tak, bezvadný, kámo, běž na to, já ti věřím. Já s tím se nesár, nebo to bude ještě zítra. Tak důležité je, že máme všechno zebraný a tak dále, to je pecka. No jistě! Já musím až 4. Já mám asi 10, vole. Well done. Že tady už žádný zmrdí jako na mě čekat nebudou, to by bylo maximálně drzý vodní. Moment, ale co teda tady, kurva drát? Čo takhle přijít vo... Mě to ve skutečnosti točí to úplně jedno, jakoby jo, ale... Tak lepší, než mi zase devítko a pak umírat jen tak, proto abych to mohl zabrat zase, jo. Už jako... To je moc pěkný, ale já jako nevím, co tam na té druhé straně mám dělat. Ono to ani nikam jakoby nevede dvakrát. Ty vole, no. A tak jako to je taková jako pičovina, prostě se vystřelit. A proč bych musel tam jít spát? Ty vole, jak se dostanu třeba na druhou stranu, ty vole. Zase. To je maximálně trapný, já mám savení, co? Musím tady takhle šaškovat prostě. Jo, kdybych tam měl save, jak mi to úplně jedno, kolikrát si to vyzkouším, ale... Jo, já bych musel tam jít na druhou stranu, ale tam tak akorát náboje. Mm-hmm.
piči! To je sračka tohle. Kámo, ne. Tyma, to tady nemůže být dopičen normální portál, pak kdyby mě hodil zpátky, vole, aspoň. Úplně jahodu, nebo na to. Tam absolutně nic není, sorry, ale. Ještě s tím odvážení přeje, ale jsme jak asi skončili. Máme nebo život, jo, excellent. To bylo maximálně. Bohle, mám to vypočítaný. Tak jo, no. Ale tak jo, dostali jsme se tam, jde to zvládnout, pohoda. Dobrý, já jsem to vybral, aspoň jsem se doplnil nějaký many a podobně. A nesete mi už. Moc nešlo zebral. Dobrý, dáme panek, já jsem to nakonec teda vybral, ale nechápu, co je toto. Nechápu, co je toto. Jinak 3 klíče máme, to by tam vždycky píše, zbývají 2 a tak dále, takže jsme zebrali klíče, o tom vyšlo. Našli jsme všechno, vybrali jsme všechno. A já jsem se nějak ještě v klidu vrátit domů. Blh. Pak dík, kámo. Tu dobře, že? Pojď. Právě ono, já moc. Jo, jasně, tam je dobrý. Tam je živej plod a po něm vylezu po těch kytkách. Říkal, že prostě musím prostě někudy projít, protože tady jsem spát. A jsem si říkal, jako, že se nemůžu prostě vrátit, to byl bos, abych se vracel, no, to došlo, pohodě. No i tady je to oblý. Dámy a pánové, to byl level 4 ruiny. Našli jsme teda všechno, kolik mi to zase trvalo, to bylo maso. No, tak dobrý, no. Jako mě to docela baví, baví mě to hrát, je to zajímavý, ta grafika je taková přeměřená, zajímavá. Ale akorát ty mapy jsou teda celkem docela krutý, jsou fakt krutý. Celkem krutý je, že jsem tu nechal 7 životů, dámy a pánové. Že ne, nemám nás nalet. Tak, to já nechci, abych si tam rád došel pěcha, kámo. Ta samá brána, akorát je, akorát je jinde, to je hlavní velká. Já se tady s vámi, dáme pane, opět rozloučíme, už nesvítí tohle. Jo, svítí, to zavoláme ještě elektrikáře. Tak, dáme panové, já vám popřeju, aby se měl zase krásně, já si to tady někde uložím, asi najdu safe stone. Tak, tady máme safe stone, máme tam 4, prošli jsme ruiny, máme tam hub, 2 životy, jo, tak to je kouzelný. Dáme a pánové, mějte se krásně. A zase někdy u něčeho a nejlépe tady v Guyaně. Nazdar!